hezky. Ženská kategorie, druhá skupina jezdky. 123 Lenka Gruntová, 33 Jana Hrdličková, 30 Martina Mátlová, 32 Nela Večvaříková, 126 Eliška Kotková, 200 Andrea Krejčíková, 91 Jirka Slezáková. Tak a máme tady cíl prvního kola. KF Vision číslo 200 a to je Andrea Krejčíková. Anna Hrdličková, 123 Lenka Grundová. Za Lenkou nám jede s číslem 30 Martina Mátlová. Takže informace pro diváky z důvodu mé chyby. Když jsem nenahlásil, kdo je pan nájezd, Racebooky 160 na start a někteří jezdci, respektive jezdkyně, byli ochuzení o svůj start. První ročníka kategorie Racebooky 160 opakovat a to po kategorii veteránů. Jenom se velice omlouvám rodičům dotčených jezdců a jezdkyní. Tady máme druhou skupinu jezdců kategorii žen a na čele suverénně Andrea Krejčíková. Na místě druhém stejně suverénně jede Anna Hrdličková. Pak je tam Lenka Gruntová. Pojďme na pořadí, dáme projíždí cílem Andrea Krejčíková. Anna Hrdličková. Na místě třetí Eliška Kotková. Za Eliškou jede Lenka Grundová. Dalšího kola nám najíždí i Nela Večvaříková. Tak a z kopce dolů už se nám řídí vedoucí žena druhé skupiny jezdní kategorie žen a tou je Andrea Krejčíková a právě nám vítězí této rozjížďce. Na místě druhém vypadá, že skončí Anna Hrdličková. Za Aničkou nám projede cílem Eliška Kotková. Tady jede Lenka Grundová.